panství, Slavě, Sparta 1-1. Pavle, líbil se ti ten dnešní zápas vůbec? Jak bys to komentoval? Líbí se mi VAR, je to nejskurvenější vynález v dějinách světa. A chtěl bych dát ohromný kredit fanouškům z tribuně Sever, prostě. Choreografie Slavie jsou nejlepší v Evropě, ty vole. A chtěl bych říct, a co je klíčový, objektivně bych chtěl říct, smrt Spartě a všem jejím přisluhovačům, podnožku. Děkuju. Bylo to jako vlastně docela nechutný zápas, se dá říct, extrémně jako vyhrocený teďka. A dá se říct, že se ti ten fotbal dneska líbil, vole, nebo jak jsi to prožil? Mně se hlavně líbí Ladislav Krejčí, který na ten fotbal nemá psychicky a stejně ho hraje. Je to stejně sympatické, jako je to smutné, ty vole. Jo. Že to nemám psychicky, jak to nehraju, pane Krejčí. Ona to nemá i fyzicky. Ano, ani fyzicky to nemá Krejčí. V Krejčí to nemá ani fyzicky, ani psychicky a stejně jako postižený člověk se tomu věnuje. To je hezké. Ale byl tam dneska někdo ze slávistů, koho by si vypíchnul jako hráče zápasu, nějaký jako výkon, který tě extrémně zaujal jako nejlepší dneska. Zadní třeba ani jste prohráli. Ano, prohráli, ano. Hele, já bych dneska fakt, čurák, ano, Krejčí je čurák, ano. Já bych chtěl dneska vypíchnout tribunu Sever. Prostě, jestli moje dítě bylo z něčeho udří, tak to z tribuny Sever, tyhle. Krejčí je kokot a tribuna Sever má nejlepší fanoušky na světě. Přesně. Krejčí je čurák. Ano. Ta situace s těma dvěma. Krejčí je čurák! Krejčí je čurák! Nemůžu se nezeptat ještě na jeden moment toho zápasu, kdy Rudky Mrdý házeli dělbuchy mezi naše fanoušky. Máš pro to nějaký komentář, máš pro nějaký vzkaz? Já jsem viděl hodně už. V životě jsem neviděl větší ubohost než házení dělbuchu mezi fanoušky Slavie. To by neudělali SPD, ty vole. Nic odpornějšího než ružičkovou kapustu a Krejčího jsem v životě neviděl, než to, co dělá dneska. Normální, rudá, chátra, smrt Spartě a všem jejím přisluhovačům. Děkuju. Pavle, díky moc. Díky za rozhovor. Ať je Slávy. Je to hrdina!